Již po 13. tentokrát i 13. se setkali v Domě kultury seniori ze Vsetínska. 13. října pro ně organizace ze Vsetína připravili příjemné pozdní odpoledne. Vsetínská knihovna i Charita Vsetínce dlouhodobě věnují práci se seniory, poskytují pro ně různé služby, kurzy, akce a bereme to vlastně jako takový svátek, kdy se můžeme tady všichni potkat, jak naši klienti, tak i vlastně seniori z veřejnosti a můžeme spolu tak to ten den prožít. Jako vždy šlo o společenskou událost. O kulturní program se postarala cymbálová muzika Jasenka, která mimořádně zahrála hudbu 20. a 30. let. Hostem byla i divadelní a filmová herečka, členka Národního divadla Taťána Medvecká. No tak zaplať pambu, vlastně já mám opravdu hodně představení, hodně všelijakých různých aktivit, no tak teď se bavím tím, že jsem přijela do Vsetína vagonem Českých drah, bylo to úžasný, dojela jsem na čas. Já tady hrozně miluju tu krajinu, to je prostě nádhera. No pak jsem tady taky byla, když ještě za mlada s manželem, jako čerstvý novomanželé jsme se ubytovali v hotelu v Sacan. Hned jsem se ptala, jestli v Sacan ještě stojí. Paní Taťána vzpomínala na své začátky, na návštěvu Vsetína, na své herecké kolegy a mnohé další. Smyslem tohoto setkání byly také prezentace neziskových organizací, které poskytují služby seniorům. Takže má to být takové poděkování jak těm poskytovatelům sociálních služeb a zároveň ta nabídka pro seniory a zejména je to oslava toho, že ti seniori jsou tady, mají své místo, chceme se o ně postarat, jsou přínosem i pro naši společnost a chceme, aby se jim tady jako líbilo a vážíme si jich, takže je to i takové zároveň zadosti učinění pro ty seniory. V sále se sešlo 400 seniorů. Celá akce se uskutečnila za podpory Ministerstva kultury České republiky a také města Vsetín.